Takže čau lidi, máme tady další videjko a je to video Ice Bucking Challenge, takže jdeme na to. Teď si upravíme kamerku, takže Ice Bucking Challenge za 15 odběratelů, takže vážně díky. Voda, takže za 15 odběrů a hodně lajků jsem udělal takové Ice Bucking Challenge a je to, že na sebe musíš vylít takhle vodu. Vidíte? Voda, lítá tady včela a to můžete srát. Takže jdeme na to. Takže 3, 2, 1. Takže Ice Bucking Challenge udělána. A to by bylo k tomuhle videu všechno. Dejte like, po případě odběr. Takže dejte like nebo i komentář. Díky za 15 odběrů. Čusek! Čusek!